Bazén má jedno velké kouzlo. Můžeme zde dělat věci, které nemůžeme dělat na suchu. Ale musíme se odnaučit se bát. Je třeba nepospíchat. A musíme si uvědomit, že nemocný je mozek a ne tělo. Tak pojďme na to. Jdeme pomalu napříč bazénem a soustředíme se na tyto pohyby. Za A. Myslíme na stejně dlouhý krok nemocné a zdravé nohy. Za B. Důležitý je převal, to je pata, ploska a špička. Za C. Jestli to dokážeme, zapojíme do pohybu i nemocnou ruku. Jdeme pomalu napříč bazénem a soustředíme se na tyto pohyby. Za A. Opět na stejně dlouhý krok nemocné a zdravé nohy. Za B. Důležitý je obrácený převal, to je špička, ploska a pata. Jdeme pomalu napříč bazénem a soustředíme se na stejně dlouhý krok nemocné a zdravé nohy. Jdeme pomalu napříč bazénem a soustředíme se na rovnováhu. Při následujících cvicích stojíme u kraje bazénu a když je to potřeba, držíme se okraje. Stojíme bokem ke kraji bazénu a děláme kroužky. Za A kotníkem, za B od kolena, za C celou nohou. Stojíme bokem ke kraji bazénu a kýváme nohou. Za A kotníkem, za B od kolena, za C celou nohou. Děláme dřepy zhruba 15krát. Tady jde o modifikované kliky, opět zhruba 15krát. Za A kliky s nohama daleko od stěny. Jestliže je k dispozici tyč, další cviky provádíme s nohama u stěny, za B s rovným tělem, za C s vysazeným zadkem. Další série cviků provádíme s žížalkami roztaženými v celém prostoru bazénu. Na cvik je potřeba srovnat si ramena s vodou. Žížalku držet v natažených rukách. S žížalkou se otáčí i ramena. Rotace se provádí v těle cvičence.
Žížalku držíme v natažených rukách a obloukem ji vedeme na stehna a obloukem zpět. Držíme žížalku na prsou a zatlačíme ji kolmo do vody a zpět. Žížalku držíme před sebou a provádíme úkroky do stran. Nyní si vyzkoušíme plavání s pomocí žížalky, kterou si dáme pod záda a cvičíme. Dáváme si pozor na pokud možno rovné tělo. Nohy přitáhneme a natahujeme. Střídavě nohy přitahujeme a odtahujeme. Teď budeme simulovat jízdu na kole. Další cviky jsou velice oblíbené. Nasedneme na koně, vlastně na žížalku. Na žížalce na místě poskakujeme. Teď zkusíme aktivní poskoky. 3 nízké poskoky, 1 vysoký. Děláme takové poskoky, kdy nohy jdou od sebe a zpátky k sobě. Teď budeme dělat poskoky, kdy nohy jdou jedna dopředu a druhá dozadu. Při výuce plavání ukazujeme, co se má a co se nemá. Jak rychle jde člověk pod vodu, jak je snadné se na hladině udržet, jak nemocného uklidnit. A znovu ho naučíme plavat.